Dobrý den, v pravidelném týdeníku televize Obr vám přinášíme nové zprávy. Vítejte u jejich sledování. Hostinné se připojí k celosvětové akci Hodina země 2016. Společně s městy z více než 170 zemí světa 19. března na hodinu zhasne osvětlení městských památek. K akci se mohou připojit i firmy či domácnosti a dát tak najevo, že jim osud planety není lhostejný. Po sobotním masopustu byly v Hostinném k vidění masky i v neděli. Konal se tu dětský karneval, za kterým do Národního domu dorazily desítky rodin s dětmi. Nádherné masky přivítal v sále Národního domu Kašpárek. Jeho úvodní řeč se dokonce nesla ve verších. Všechny z vás zvu, hej, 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 na maškarní rej. Princezny tu vzduchem vlají, motýly se přepotají. Pak už se rozjela ta pravá zábava a včeličky, princezny, květinky, čerti, ale třeba i dinosauři to pořádně rozbalili při diskotéce. Přestože masky nádražáků i mašinek chyběly, jedna mašinka se nakonec přece jen rozjela. Děti spolu s rodiči pobavila i z brusu nová taneční skupina Tancující panenky. Holky, které tančí v kroužku Domu dětí a mládeže, si sami vymysleli i nacvičili celkem 3 choreografie. Nechyběly ani soutěže o sladké ceny. Děti například mohly hádat lidové písničky, které jim hráli malí muzikanti. Karneval se neobešel ani bez tomboly, a tak si děti mohly kromě dobré nálady odnést domů i nějaký ten dárek od štědrých sponzorů. Zvýšení nákladů za pronájem tělocvičny trápilo v posledních dnech sportovní oddíly Tatranu Hostinné. Městská správa, která městskou halu provozuje, odmítla tělovýchovné jednotě udělit množstevní slevu. Do problému se proto vložila rada města. Vyřešili jsme to tak, že jsme se vrátili ke stavu v roce 2015. To znamená, že tělovýchovná jednota Tatran a další odběratele, kteří splní určitou kvotu hodin odcvičených, tak mají množstevní slevu. Rada města navíc vyšla vstříc i lidem a malým skupinám, které si chtějí pronajmout jen část haly. Původně museli za hodinu zaplatit plnou částku, tedy 590 korun. Díky novému sazebníku si ale mohou zaplatit jen polovinu prostoru za zvýhodněnou cenu 400 korun. Zájem města je, aby samozřejmě halu navštěvovala co nejširší veřejnost, jak organizovaná, tak neorganizovaná, aby hala byla cenově dostupná. Proto rada města přistoupila k těmto krokům a zachovala ceník bez toho, aby se na městské sportovní hale tvořil zisk. Rada města chce tímto krokem motivovat obyvatele Hostinného k vyšší sportovní aktivitě. V hale se také pořádají významné mezinárodní zápasy v karate či ping-pongu. Z dnešních zpráv je to vše. Děkujeme za pozornost a nashledanou.